Dámy a pánové, a dneska tady budem hrát Minecraft a začnem asi survival, tak jo, jdem na to. A už mě to tady konečně po 120 dnech přihlásilo. Konečně, jako jo. Takže jsem totálně rád. Jo. Ne, začnem na tom. Půjdem na SGčka. Půjdem na Survival Games. Tak. Simka. Tak, a jdem na survival games. Takže, v popisku budete mít, no asi víte, budete mít, nevím to už, jo, IP serveru budete mít. Hele, ale teďka se jako budu omlouvat, omlouvám se, že tady budou veškerý jako, no, že to tady bude šustit, tak kdybyste to slyšeli, tak to napište určitě do komentu. Jo? Tak, dobrý. Hele, teďka bude trošku asi i to, jo. Tady je nice. Tady jsou bronzy. Jdem na bronzy. Ale tak. Ale už blue team jsou rozbití všechno. Nic nemáme. Prostě. Jdem zase. Ale tak jdem asi na lobičko. Jdem. Tak, jdem na lobíčko, jo. A zahrajem si asi Egg Wars. Jdem na Egg Wars. Tak, jdem na to. Nice. Jumbo Josh je King Ninja. Jak to vypadá? Ne, já jsem jedinej, ne, to mi nemůžete udělat. Tak.
upgradem denem generátor na goldy. Další upgrade je za 10 goldů. Hele, asi začneme s to. Tak, meč. Goldy zabereme. Iron ještě. Vezmeme to. Tak, nice, máme armor, dobrý, no, není docela dobrý. Hlom, nazbíráme asi několik goldů. Na střed radši nepůjdem ještě. Já se podívám. Nice, máme železný meč za 8 diamond. Víš, co je? Hej, ono se to bude. A už. Hej, jak? Co je? Prdu. Čau.